Tak dělej, Nechci do toho. Dělej jako pej. Dělej Pepo, když jim to ukázal. Seru na ně. Ocelový chlapy. Ježli! A dostali se trochu ty vole, do píče. Začnu se takhle nahoře, ale. Počkej, špatně začnu na vejce. To nás teda Byla nebezpečná. Hej, ty vole. Doj, to bude bolet. Já už tady musím trefit prostě, ty vole. Hej, takovou čapu jsem dal, musím nakořit do křiky, ty vole. Tref tu čuráčí hlavou. Do ruky. Dobře, nebudu srát. No, až tě budeme bolet, tak Hele, jak jsme budeme čekat, jsem byl cigára, před tím večer. Ty cigáro! nemám. Dělej do píči kopej, ty vole. Zavři. Hej, Mirku, dáš mi cigáro? Jenom já tě hned vrátím, ale jenom takhle do... Jak to pej, to se tady bude počít. Tam stojí, vole. Pizza muží. Ty jsi kreten, když on neumí kopat, veď, ty vole. Já jsem to jako... Asi nebudu... Jo. Ty vole. Nesáš boles! Ty krás. To nepopiju, ty! Já jsem se popletl, jo, Ať to není dělal směrem. Ne, Já mám si péro rád. kurva, tak vlastně netrefím, ty. Ale tak mi bude házej. To jo. Rysuješ to, to je pana. A dej si na ruce. Dej si za tu ruku. To je srabský. Tady se srabský, vole, to je nepohodlný tady. To bude srabský, vole. Jo, my se k tomu hokejistovi. Každý to. Jak mu zcela rychlou. Ono drží! Už si trefil, No, to mi to jste. Počkej, to ještě netrefil z toho, že bližuje. Co je za siálo, chystáš? dělej středu, piči. Ty vás, ty se stali, ty vole! Hej, dej to na YouTube, jestli se mám Ty jsi měl kumadle, vole. Jak pomůže, vole. Ty jednou chytneš na ty koule, vole. Těším, vole, že tady, vole, bude způsob 2. Ty Kraus! Deví! Takovou odrazu. Ty vole, jak ti požívám přímo, držím. Ty máš dovolené,
se očičovat moc ne. Komu to nevadí, vole. No. Asi tak. Takže to natáčíš úplně celý, jo? Kamera má. Takže. Platí ti do printu. Ne. Prknou mám na dole. Vidíš, pak má asi jenom na věc. Moc náš, to do tabu, nebo? Ono tam máš ty, jo. Tak nějaké, jo? Budeš plivat krev, vole. Chceš záda nebo přijmout? Tohle. Jak chceš? Já ti dám poštu. Zlámejte. Stačí si to vypít. Poslední nakonec. Máš čas. Vole. Hej, přijde. Ne, jaký kontent je vždycky špatný, jo. Dej se na ty ruce.